Tak a všichni vítám vás u prvního videa z našeho nového gymu. Je to náš první oficiální trénink, nějaký novinky. Máme tady tenhle krásný gym. Druhá věc, merchandise, konečně po 3 měsících práce je to venku. Budou trička, mikiny v tady tom designu. Primárně to bude tady ten pocit ze předu, plus možná limitovaná edice pro moje klienty Keto Gody a Keto Warriors KSPčka Keto God Inside. Budou pre-ordery u mě na webu v omezeném množství. Takže v tento moment, co to video je venku, tak už možná bude tam možnost, takže čekujte moje webovky www.freddykriegel.cz a objednávejte. Co jsem tam ještě předtím říkal v tom záběru? TikTok. No, že souběžně streamujeme na TikToku. Streamuju hodně teďka v této době, takže sledujte všechny jiné sociální sítě. Všude jsem freddykriegel.cz, tak Instagram, tak TikTok, tak všude jinde. Mě najdete, sledujte. Je tam spousta bonusových obsahů, streamů, co žeru, jak trénuju, všechno, co se děje. Takže spousta... Jak tráfí své rodiče. Taky, všechny tyhle věci to najdete. Dneska primárně pojedeme dřepy. Náš první společný oficiální trénink tady v tom gymu. Jsme se takhle sešli, parádně to vyšlo. Takže mrkneme na techniku dřepu, pojedeme high bar box squaty, pěkně hluboko. A uvidíme, jestli zhradíme ještě nějaký prvky na full body schéma, protože aktuálně cvičíme full body schéma jako doplněk právě boxu, kterýmu se týká celá rodina věnujeme. Všichni chodíme spárovat, ale máme rozjebaný ruce, takže uvidíme, jestli dáme i dneska tlak. Předběžně to bude teda dřep, možná overhead press a povšemýšlíme nějaký přítahový prvek, ale hlavně ty dřepy. Takže uvidíte technickou... Vůbec nerozumím, o čem mluvím. High bar back squat. High bar. Osa, vysoko, na zádech. A jsem rád, že tomu nerozumím, jak jdu teď. Tak jo, jdem na to, už moc hodně. Let's go. Teď už je to doufám dobrý. Je to moje rukavice. Jsou moje. Ale mám jich víc, no. Ale jsou na ten. No, tak pojď. Nabereš to na ty trapy. Máš ještě moc široký postoj. Mám trošku širší, jak máš široký ramena, takže nějak takhle, dobrý. No, nádech. A dolů. Pomaličku. Já jsem to podělal z boku, co se tam děje. Co tam je potřeba a není potřeba. Pojď. A kontrolovaně, nepadej tam. Jo? Nádech do toho břicha, musíš cítit, že jsi nadechnutý do břicha. Pořádně. Jo, hloubka je v pohodě. Trošku jako nestabilní páteř, nějaký disbalance, ale to jsou věci, které prostě bohužel neovlivníme, takže musíme pracovat s tím, co máme. Zabiju. Tak já jsem taky křivej, že jo? Už máme prostě roky. Bacha, ať nejdeš na ty špičky tolik. Se nám rozpršilo, takže já musím kameru trošku posunout směrem víc dovnitř. Jo, vypadá to v pohodě, takže začneme přikládat. Máma, první pracovní série. Z každé strany 4,5 kg, jsou to 10 librovky. Víc je po to vždycky jako nastup potom, jo? Ať to netáš přes záda, normálně si po to podřepneš. Udělej si jeden krok dopředu, jakoby. Ať jsi přímo pod tou činkou. Už, no, mně přijde, že teď jsi pod tou činkou. Předtím jsi byla hrozně daleko a tahala jsi to zbytečně přes záda. Tak. Srovnej se. Ty lokty zkus mít vodorovně víc tělem, ať je nemáš takhle dozadu, není to low bar back squat, je to high bar, takže nespadne, dívej. Jenom zajet těma loktama, ne celá, jenom ty lokty. A chyť si to moje palcovým. Tak, pevně stisknu tu činku, nehýbej se v ničem jiným, jenom ty lokty. Zajet těma loktama pod tu činku, jenom. Je to detail, ale... To nejde. Pojď. Širší postoj. Tam, kde cítíš největší sílu, kde jsi nejvíc stabilní. A pojď. Jo, to je ono. To jsou drepiky. To bude říťuša. Drepiky staré matere. Tak pojď, makej. Jo. A dolů pomalej, co? Nespěchej nikam. To je ono. Makej. Pojď ještě aspoň jedno opáčko. To je ono, paráda. Super, do raku. Ale ty nedám už. Ale dáš. Nedám. Minule jsi taky dala víc. Nedám. Máme klec, máme jištění, máme všechno. Tak. Jak chceš tam dát víc? Nebo chceš to zkusit jenom taky s touhle váhou? Tak my si tam můžeme naložit do štra kolik. Kolik jsi jel minule? A nevím. Co tam dáváš? Desítku. Desítku. Je 15.
desítka je tady. Takže teď tam máš 14,5 z každý strany. Ty stejný pravidla. Tak. Sunej si nohy. To je ono. Nahoře nádech. A kontrolovaně dolů. To je ono. Kam tě to pustí? Pěkně kontrolovaně. To je ono. To bude úplně motivační video z toho potom. Ještě natočíme pak ten box a bude to úplně... Tak já se taky pokusím teda něco tam odcvičit, něco tam ošmrdlám. Budu strašně nohy. Mě hrozně rozsáhne. Mě když mě bude křísla úplně. Sprdlahování. No, co mi z toho rozrbali. Tak, teď si to jako naberu vždycky. Mám obajdu ještě před kamerou, jo? Jo, dobrý. Je, syndrom holikový. No, máte super schopnost takovou. Takže naberu si to tady, si to obměřím tím palcem, že mám stejně. Teďka ty jsi to nabíral, když takhle, byla jsi takhle daleko, vidíš to? Když to přeženu. Když to zvedala zádama, tu tučinku. Takže ty si tam nastoupíš pod tučinku jednou nohou, přímo pod ní, druhou a normálně už tady jsi pod tučinku a dřepuješ to. Už tady to zvedá dřepem, ne zádama. Pogáš, jede, dva, maximálně třetím si srovnáš ten krok, nepochoduješ tam žádný velký kroky. A teďka, nádech hluboký do toho břicha, říkáš to vlasovou manévr. Ca! A vydechneš buď s tím pohybem nahoru, anebo až nahoře. A zase nahoře nádech. Ca! Se stopkou jsem to udělal hezky. Netřeba tam být dlouho, můžete to klidně udělat jako hned, takže... Ca! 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 Tak. Pěkně stabilní to je v těch botách. Crossfitový. Takže... Bomby. Tak, mám vás znova. Zkusíme ty pětky. Jinak tohle jsou zarážky. Když nebudeš most, tak normálně to necháš na těch zarážkách. Normálně to necháš. Klidně tě ta tam může ještě jednu sérii. Že ti pomůže. Víš, jak se jistí dřep? Jo, taky natočíme. Hele, dřep se jistí správně tak. Pokud teda nejsi na soutěži a nejedeš fakt nějaký úplně maxky, že by byly jeden člověk tady, jeden tam a jeden tady, ale jistí se takhle na bez točinku. Ne, první si to zase naměř. Dívej se, takhle seš to. Palcový, narveš to tam. No proč stojíš tak na stabilně? No, širší. Počkej to klidně znova. A jistí se potom tímhle způsobem pod pažama. Jo? Je tady takhle, takže ničeho se nemusíš bát, je to spíš mentální support a trošku do pomoc. Takže tohle byla tvoje maximálka, když jsme jeli bez testování, takže tohle musíš dát. Takže nádech. A nahoru sama, sama jedeš. Úplně easy, pojď druhý. Pojď. Dáš. Makej. Dobrý. Druhý už se mi trošku dopomohl. Dej to tam. No jo, je to tam. Nevím, jak to vypadalo z boku, ale první to dala úplně sama, druhý jsem ti jenom trošku dopomohl. Takže úplně v pohodě. Hoď tam desku. Takže vlastně pojedeme tu pyramidu s mámou. Tak. Ale to mám se teďka člověk, že po tom včerejším tréninku boxu moc to nedal. Říká tě taky, když to pojistím, není problém. Pojď. Jo, já mi to říkám, co jsi ty. Ne, já ti udělám však ještě ní. Když tak pak skláváš, zkusíme ty maxky, ať si zkusíte to, ty zarážky. Jak nic. Tohle je super sámpa na pohodu. Tohle zatím žádná váha. No, měl jsi pokračovat ještě. Říkal třikrát vždycky. Ne, to bylo. To jsem neříkal. Ne? Ne. Já říkal, že jsi třikrát. No, tam jsme jeli to bylo už něco jiného. A to já jsem neviděl. A to je jedna, to ještě zpracuju taky do tréninkového plánu. To bude taky na webu, jako nový e-book potom.
Všechno bude jako e-book. Asop! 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 To málo. Tak. Teďka už si mám ty a já se dokci podívat, jak to pojede. Pojede tuhle stejnou váhu celá, předtím pojede to znova. Pokud se mi to bude líbit, tak zkusme přihodit. Já nedám, můžu mám. Dáš. Já jsem rozhodl, že dáš a od toho máme tu klec, takže ničeho se neboj. Táto běž normálně do klece za mámu. Budeš zjistit, jak jsem demonstroval. Co? Chci to vidět takhle. Z boku. Tak. Agresivně na supotu činku. Čekám. Ervano, tak pojď. Zahýbám ti večer, to si to. A běž tím trošku dál, ti to nedorazí, jo? Jo. Tak. Silný postoj, nádech. A minimálně ty dva dáš, protože jsi to dala i předtím. Pojď, lehký, makej. Nahoru. To je ono. Sama. Tak nic. Lehký. Jako prd. Takže to by pak musíme přihodit naši sérii ještě. Ne. Ano. To už se nedám. Vy to změli, ještě to nikdy necvičila a už to dala při testování. Ale to strašně bude zafigurovat. Ale to je nějaký jenom diskomfort, to není určující, to není vůbec jako důležitý. Není tam tuto četlivnu? 20 nebo 15? Ne, tuto. Jako to je pětka, no. Pětku a desítku potom, no 15 zrovna. No tak jenom 15, no. A to bude asi finále dneska, no? To je co? To je to 15. To bude pro mě finále asi. Akorát já bych si odkručil ještě na vecko a máma tě bude jistit. Ne. Ne, já počkám o tebe. Dělej. Ne, tak pojď, to dáš. Tam bude jít naši ven. Počím, počkej, když si natáčím. Jo, dobrý, natáčíme. Tak to je v chillu. Tak já jdu do tebe. Obejdu. A když tak to položíš na klost, pojedeš úplně do maxima. Pojď. Dělej. Nahoru. Pojď. A nahoru. Půjdej sám. Pojď. Už je pokládal. Já jsem vyzkoušel klec. Jako nemusel jsi. No chtěl jsem zkoušet. Jo, dobře, jo. A já to mám teďka přemístit nahoru. Čupr si potom, takhle. Vylož mi ty patnáctky, mám taky vylož patnáctky. A to přemístím a naložíme ti plus pět. Ne. Ano. Ne. Ano. Ne. Já končí odchod. Pozor. Oba dva pozor. Tak. Stačí. Tak mámo, nemá to. Jen na to, zvedneš. Musíš mít hlavu, že to zvedneš. Nevidí to, proč jsi to nezvedla. Úplně v pohodě. Tak, naměř si to. Ať to máš stejně. Tak, tři kotouče z každé strany. Agresivně po tučinku. Půjde tu osu zlomíš teď. Jo, na to mám co. Natáčíš to? Ne, natáčím, můžu se dostat. Dej mi to. Je to jako... Jdeš. Se nezvednu. Ale nedělej. Nedělej drahoty, Karle. Už to zaplý, můžeš jít někde. Tak, pojď, agresivně po tučinku, nervy tu osu. Pojď, hop. Neboj se nic. Jsi ready? Nádech a pojďme. Dělej, pokračuj. A další. Ne. Chci vidět pořádný dřev. Pořádný dřev chci vidět. Dáš. Pořádný. Nedám. Nebreč. Ukáž, jak byla hluboko? Nebylo. Bylo u prvního, bylo u druhého. Nedám. Takový pod dřebenom. Ty to nemůže ani zvednout. Tak to nalož si. No to byl takový fakt jenom pod dřeb. Ty se bojíš, to je psychika, no. Není, já to nedám. Ne, dáš to. Když to nedáš, tak tě udržím já. A nebo tě udrží klec. Od toho to je. Já už zkoušel. Je to v hlavě. Je to jenom v hlavě. Tak.
Táta, je ty 15 k tomu teda. Dej tam ty 15. Normálně už to nedám. Máme klec, máš mě. Ničeho se neboj. Dám to jednu, já pošereš kolem ty čísla. Nevadí, nevadí, aspoň si to testujeme dneska. Minule jsem si tě ani neotestoval, bude mít testování aspoň. Pro napočítání výkonu. Nepočítej to a pojď. Jsou dětský váhy. Já říkám práci kolegovi, nepočítej to. Tímhle se rozehřívají čínský holčičky. Jsi čínská holčička? No právě, jsi silnější než čínská holčička, ne? Tak pojď. Agresivně po tu činku. Já tě vydědím! Makej. Nahoru. Hop, další. Ne, pokračuj. Nedám už. Pokračuj. Nahoru, nahoru. No, proč to dáváš? Nedávej to. Nedám. Ale dělal bys to v hlavě. Je to v hlavě. Ano, to můžeme. Sunujte 15 a zase přemístím. A nebo počkej, nech to tam, nech to tam. Je to tam? Děláš vícec? Já udělám hydraulický lis. Sam! Musím si říct, že jsme... No, no, Sa! Sa! Otec si říkal, že já utíkám. Sa! Teď už čeká. Tak, máma to půjde znovu a pořádně. Ne, to ne, co není to? To teda jo. Já to nedám. Ne, to fakt nedám. Mámo, je toho. Romane, radši jak jde z malou víc opakování. Ale tam je to o tom, že ona to dá, nebo je to v hlavě. Nedám, já dáš to neunesu. Když to nedám, když to nedáš, tak to použíš na tu kles, nebo já to zrovna biceps. Pro mě to nic není dalo. Není lepší mít menší váhu a... Ano je, ale já si tě chci dneska otestovat na tento výkon. A vím, že ho dáš, je to jenom v hlavě. Když ho nedáš, tak to položíš. A já vím, že to dáš. Já jsem naprosto přesvědčený a nevidím jediný důvod, proč bys to nedal. Tak. Není to pod to. Nebuď říčkaná, mámo. To ti sklouzne, to ti bude klouzat. To nebude stabilní, myslel jsem na to, když jsou moje tady na trapézi. Na mášní trapézi, zároveň to na ně, tu činku držíš úplně napřivo, dívej se na to, kde ho máš. Naměř si to, stejně jak tam seš, to je ono. A agresivně nastup po tu činku. Pod ní běž. Však sem. A pojď. Zvedni to z toho raku. Tlač a tlač. Jeden, dva, tři. A je trošku dál, ty se překláním do toho. Tak. To neudrží, no. Pojď. Tak co? Nic. Tak běž pryč. Znova. Znova. No je to v hlavě. Přikázím ohlas kvůli vám. Tak tam to bylo. No já to neudělám. Uděláš, já vím, že to uděláš. Znova. No. Znova, ty jsem úplně vyrezignoval. Ne, a já jsem se snažila, mě to nešlo. Ani neskusila zatlačit. Musím... Jak jsem tlačila, že jsem to pro mě zazazel. Ne, pojď. Znova. Znova. Já utíkám. No. Neutíkáš nikam. Dřepuješ. Utíkat budem na boxu. Tak pojď. Budu jistit za začínku. Když tak si vezmu na bicep, neboj se nic. Když tak ti mám dopomoc. Pojď, nazadu. Tak, to taky začalo. Tak, a pojďme. Easy. Já to nedám. Je to tam, Marky, je to jak tam. Můžeš to? Nedám. Ty nesmíš mluvit. Ty se musíš nadechnout, ty nemáš vůbec ale co mluvit. Ale já to těma nohama nedám. Jak můžeš v půlce opakování říct, že to nedáš? Ty máš držet nádech v břichu, ty musíš držet vnitrobřišní tlak. Ty si nemůžeš dovolit říct polovině opakování, že to nedáš. Ty prostě musíš se nadechnout a držet a ten vzduch. Ty nemáš nárok mluvit absolutně. Znova. Neexistuje. Maximálně to položíš. Ale nebudeš do toho mluvit. Znova. Znova po tu činku. Chci být agresivní dřep. Žádný brečení. To až potom. Pojď. To je ono. Pojď. Neser se s tím. Nádech. Pojď. Pojď. Ještě. Nebo ho tisti. Tisním tě. A nahoru, tlač.
Dřepuj! Dřep, to je ono. No, vidíš, že to jde. To bylo zase brečení klasicky. To byl víc vysílý... To byl víc vysílý psychika než samotný výkon. Já doufám, že já vám přestávám vařit. Tak. Co ty tam chceš? Ty jsi minulé jedno opakování, no? Jo. Plus 15, každý se dali to jedno, nebo kolik se to dalo? Předtím na tom, to je v nás jedno opakování. Tak teď už pojedeme, že bohužel. Pojedeme normálně na repy, sundej jeden červený, hodíme tam normálně, hodíme tam desky, pojedeš normálně na to, na vyšší počet opakování. Maxky cca jsme si ochytali, máme cca představu. No, však táta už jel Maxku. Za taky. No teď si u teprve jela. Tak pojď z druhé strany, klasika, už bez mýho ještění to zvládneš. Tak, co se nám tady děje? Dolů pomalu kontrolovaně. Otlačuji kolena od sebe, nesmí tí dovnitř ty kolena, jo? Tlačuji od sebe. Lepší. Kontrol, do to kontroluj. Tak ještě ubereme a vyladíme to. Pohoda, dobré. Tak. Hoď tam tu dvacku místo desky. To bude pro mámu teďka. Pozral, ne? Máma maximálku. Kolik tam je? To je 60 plus 9, 69 kilo? Asi. Tak pro mám udělám. Je? Režimová. Sap! Sap! Tak úplně. Teď se postane. Sap! Na pokapiče. Žádný mluvení. Zadržuješ dech. Tak, zhodíme to. Mámo. To dáš ty dva. Na pána. No, má pohodu, jak nic. Jako prde. Jak nic. Kdo nebude jít? Nikdo. Plec. Toto musí jít hlavu za mnou. Jak říká Román, je to pán. Až nebudeš moc, tak to položíš na tu plec. Tak si půjdeš. Musíte si zvyknout být samostatní, když budete žít sami. Trošku širší ucho, postoj a ty kolena otlačuj od sebe, jo? Furt od sebe tlač. Pomalec. A bacha ty kolena. Furt od sebe. Půjde otlačuj ven. Ještě budeš klidně níž. Jo, tak lepší. Hýdej si to. Jo, lepší. Tam víš, tři opakováním, že jak nic. Jako prd. No. Jako prd, hele. To bylo kecu, že nedá tuhle váhu na tom zále větší. Takže jak nic. Sundej petku. Přihoď tam jenom desítku. A budeš kontrolovat tu negativní fázi směrem dolů. To znamená ten dřep směrem tak, nebo že toho padat. Ale pokusí se co nejvíc to stabilizovat, protože to má disbalance. A hlavně, když jdeš jakoby ze spodu, tak pak tlačíš kolena dovnitř. Takže pohýdáš si pěkně kontrolovaně, že ten dřep prostě bude takhle hezky čistý i směrem nahoru, že neuděláš tohle. Jo? Furt se to soustředit, jo. Trošku to klidně posun na tu vnější hranu toho chodidla. Zkusit to. Na trapezi, úplně nahoru na trapezi, úplně zamášky to na ty trapezy. Pomalečku dolů, za 3 vteřiny dolů aspoň. Pak na ty kolena, jo? Otlačuj to, jo, přesně, otlačuj to do sebe. Pomalu. Jo, ještě pojď.
Dobrý. Supriš. Tak, jdem na pohádu teda. Víc, hodně mít 10-20. To znamená, že teďka tam bude... Myslím, že to tu ještě. Kolik tam bude? 89 kilo? A tohle je 30... 89. No, říkám to správně, to je furt stále. Stále jsou to váhy, se kterýma čínský děti prostě se učí spírat takovou váhu. Takže pořád nic moc. A když čínské děti nechodí, už se hodí do práce předtím. Chodí. A dostali to dolar. Za týden. Já to je... Stop! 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 Pěkně, pomalu, na kvalitu, kontrolovaně, žádný rance. Tak, hodíme, mám si to vyhazuji na tu jednu pětku. S tímhle bude lítat, jak kdyby jsme vypli gravitaci. Jak čamrda. Tady je nový merchandise. Co to není otočený, ty? Co je to na křivo? Jo, teď už je to... Teď už je to to... Čamrda, budeš hned. Tak, máme jde, jo? Makej, ještě možná půjdem výcviku. No tak to jako hoku, pozor, já už musím jít domů. Já myčí pracuji. Makej. Stop, pak budem motivační sestřih. Hele, ona, makej. Z toho musí být sedí ten testosteron, makej. Hele, ono. To je ono, paráda. Jak nic. Jako prd, hele. Ukáž mikinu. Jo. Jsi se to napro... Co, brýlo nepotřebujeme, nebo to? Tak pojď. To je ono. Lehký makej, to je ončo. Bach na ty kolena. Od sebe kolena, od sebe, to je ono. Paráda. To je ono.
pracovní název teda je OHP vždycky v těch plánech, jo, tohle je to OHP, jakože overhead press, jakože over je nad, head je hlava a press je tlak, takže tlak nad hlavu, OHP, overhead press. Takže díky mi se naučíte ještě anglicky. Takže naberu si to na klíční kost, najdu se tam, skle strámy vejdu. Sundáme to, můžu to sundat a pojedeme to. Já se vždycky pojedu sama, jo? Když to vyzkoušíš. Prázdnou osu, tady ty díry jsou fakt nebezpečný. Takže opatrně na to, jo? Ať nešlapneš do té díry. Na to hodím radši úplně do prdele, ať na to do toho nešlapneš. Tak jde jenom dvě. Ne, tady, no, nebo. Jsem to tam kvůli mrtvému tady hlavně. Tak, a sama už, jo? Pod tu činku. A pomůže si nohama. Půjdeš push press. Širší postoj klině, ať tam máš tu sílu. Jak z dřepu vychází to s nohou, ten push press. Bum, pojď, tlač, bojuj, bojuj. To je ono, srovnej se nahoře, zápěstí, tady vždycky čekej bombu do břicha, jo, to je ono, pevný břicho, to je ono. A zpátky. A pojď další. Vždycky aspoň tři vypotíš. Tak, pojď. Srovnej se zase bomba do břicha a pevný břicho, to je ono. Pojď a poslední. Třetí. A šup! Půž ho tam! A teď přijde hák jak svině na třeba. To je ono. Paráda. Super. A můžeš s tím oklece. Ještě mu je praší do břicha. Jenom polech, co? Tak jsem kopal do břicha. Já vím, že si můžu a nemůžu dovolit. Co si děláš, co to si dělej? Teďka chceme 15, jo? Máš tam 15, nebo co to máš? Chceme 15. Tady máš 15. Tak rozkládaný. Uh-huh. Až... Nemusím si dávat vždycky tolik otolců. Já dneska mám stejně odvařený ještě z boxu trošku bicáčky, takže jedu tak jako ten vršek symbolicky. No a potom bychom se podívali buď na přítahy před klonu s součinkou, to bude poslední vlastně cvik na vršek, protože minule jsme měli zhyby. Takže dneska bychom nejeli jako zhyby na hrazdě, ale dneska bychom jeli s součinkou tak, jak je, tak bychom jeli takhle přítah před klonu, to znamená zpětka na ryse, když se na to kdysi dávno. S jednoruční činkama se určitě jezdili. Tak. Hů! Sap! Sap! Sup. Sup. Hu. Sup. Tak. Sundáme to, zase znova kvarešty. Hu. Nevadí, pojď do topčinku. Víš, co máš dělat. A stream nám očividně nefunguje, nebo nevím. To nevadí, cvič. Já to zkusím zprovoznit. Jo, to dávám však nic. Zápěstí nahoře, jo, bacha. Já to budu asi natáčet se na stream. To je ono, push. No znovu musíš znovu. Vyhaď si to těma náma. Ne, to nejde. Nejde to? Já ti trošku helpnu teda poslední dva. A pak půjdeme ještě jednu sérku a protočím na telefon. Tak, zápěstí. To je ono. A ještě jeden ti trošku pomůže. A šubo tam! Bum! To je ono. Zápěstí. Super. A pomalu dolů. Kontrolovaně dolů až na hrudník. Na hrudník, tak. A zpátky na to. Marek. Dobrý. Máš tam 20, nebo je to zaházený? Tam, je tam 20, nebo je to zaházená? 20 je zaházená. Tak to popře to a hodíme tam 20. To je poslední série. Overhead pressu.
oči na toho Fonzera. No to se tam podívat, no. No jo. Tam. Já v telefonu. Akorát bych teda z té strany. Který chceš? Lepší ruch tam. Jak je koště nebo co to je hrábě. Jo. Jo, to chceš. Mhm. Tak, tady natáčíme stále. Všetko tady v poriadku. Tak. Jdeme na to. Poslední serka na overpress. A pak půjdeme teda na přítah. Dneska takový improvisation training. Jdeme na to? Točíš? Jo. Když se kartem zavazí takhle, co? Když tak si běž tak, aby se tam byl vidět. Sa! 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 A poslední, pojď! A když jsme začínali, tak jsem dal jenom 3, takže progres. Progres. Tak. Informace k tomu přítahu před konu. Ní nemáš činku. Máš. OK. Dívej. Dnes si činku klasicky takhle, jak když dělal ten mrtvej tah, takže si vlastně zvedneš přes ten mrtvej tah nahoru. Půjdeš do předklonu tak, abys tě nebole záda, aby se stále kontrolovala. A když tam ty kotouče, pojď třeba v tohle poloze a půjdeš jenom takhle. Tak je to jenom takový tupej pohyb, nic složitýho, úplně takhle snadný. Můžeš to jít takhle nad matem, případně to můžeš jít pod matem. Jo, je to úplně na tobě. Vyzkoušíš, je to cvik na záda, ty lokty tlačí víc takhle jako u těla a snaž se procítit tady ten latissimus záda. Jo, je to stejně, když jdeme vlastně zhyby takhle na ty záda, ale je to jakoby jiný půl. Jak jdeme vertical půl, tak horizontal půl. Takže zkus to správnou osou, je to 20. Uvidíme, jestli to zvedneš. Na mrtvej tak to zvedneš určitě. Když si s tím uděláš přítah, je věc druhá. To zjistíme posléze. Jak přijde sléza, tak to zjistíme. Tak jo, přesně tak, trošku si víc předkloň. Víc do předklonu, to je ono. Paráda. Super. Trošku ještě můžeš víc klidně. Jo, přesně tak. Přesně tak. Natočíme mikinu a všechno. Jaký to přijde, v pohodě? A závaží mi tam nedávě. No určitě přidáme. No to tam nedávě, protože to utáhnu. Utáhneš. Špatně se nechci bude cvičit. Já vím, že tohle je jako cvik na procítění, takže v tom máš jako pravdu, ale jenom si to zkusíš. Takže já bych tam naložil, taky tam nedal žádnou velkou váhu, jel bych to na procítění a hodil bych tam desky pro sebe. A to by pak dáme jenom ty desky obrovky, nebo ať si to osaháš. Pak se to zhodíme, tyhle to je desítka, jo, to můžeš. Jo, to posíláš tady. Se mi právě hodí ty ona. Tak. Nastupujeme na mrtvý tah, to ti jde. Tohle je fakt takový stupidní jako pohyb. Ty mrtvý tahy, dřepy, to je taky složitější, je tam hodně věcí. A tady prostě nechytneš činku, rovný záda a jenom prostě jako vysluješ. To je fakt jako úplně... I pro nejvíc negramotní lidi. Zkusím si jenom pětky. Já vím, že to není ideální pro tebe na to procítění, ale jenom ať si to zkusíš ty ruce, jaký to bude. Už to bude rovno.
A můžeš fičet přítah před sklonu. Myslím, že se tam vejdeš úplně v pohodě. Tak, mámo, zkus. Takže dneska tu natáčíme první oficiální trénink našeho gymu. Souběžně náš nový merch. Focus on your mission. Tady to vidíte. Píčka, mikiny, všechno to bude u mě na webu. A máma teďka poprvé zkouší přítahy v předklonu. Tak, mámo. To je ono. Dávej tomu. Paráda. Yes. Šlo to, ne? Jako sundáme to, jenom jsem chtěl, ať si to zkoušíš. Tak, můžeš to sundat, nebo víc co? No, sundej to. Tak nebo tak. Jak chceš, klidně si zkusit ten podmat, ať to máš jako to otestovaný dneska všechno. Vyzkoušej si. Trošku víc předklon ještě klidně, jo? Jo, to je ono. Přesně. Ještě trošku. A úplně do rovných paží vždycky. V plným rozsahu pohybu. Jo. Super, když to pokládáš, pokládej to jak mrtvej tak přidřepni k tomu, jo? Nepokládej to přes záda. Tak. Já si to naložím asi dvacky. Tak, teďka doplněk. Unilaterální verze toho přítahu předklonu. Bude to skladkou, kde to s jednoručkami, jednoručky máme k dispozici. Takže aby jsme kompenzovali nějaký disbalance, tak použijeme spodní kladku. Normálně se to vezmu do předklonu, opřu se třeba o ruku, nebo o tu kles, to je úplně jedno. A než ten přítah tímto způsobem zase úplně easy pohyb. Co po tobě budu chtít, tak aby si zase první z toho úplně protažení zafixovala rameno, jak když jsme byli na hrazdě. A děláme skapula pula, jenom v těch lopatkách, jo, že si vyvěsíš a uděláš tohle. Jo, tak ten stejný pohyb potřebuji na začátku tady toho přítahu. Aby tu lopatku dostala to rameno do stabilní poloze, takhle, retrakce, záda a nakonec až paže. Jo, takhle před klonu. Jestli to pojedeš rovně, neutrál, podma, to už je vlastně jedno. A vždycky každou ruku takhle zvlášť a rozfázuj si to klidně, jo. Takže začneš s toho úplně protažení. Tak jsou lopatky, záda a nakonec úplně paže. Tak, zkus. Vyzkoušej, zase pro mámu novinka. Ale tohle je úplně jednoduchý pohybový vzor předklonu. Opři se o to koleno. Víc se o to ještě předklon klidně. Jo, a úplně do natažení. Jo, nemusíš to tam tak jako dlouho držet. Jo, ale vytáčej se trupem. Pojď trošku plně dál. Předklon se, opři se o to koleno. Jo. A pojď. A jenom v tom ramenu. Jo, nerotuj se celým tělem. Jenom takhle pohyb. Jo. Jo, přesně. Jenom, že už to nedám dozadu. Ne? Nemusíš to nějak extrémně dozadu. V těch zádech, kam mě to pustí. Jo, kam se dostaneš? Třeba jenom klidně sem. Jo. Je to moc? Tak změní ruce. Teďka je to takový jenom seznámení se s těma jako věcma. Zase do předklonu. Jo, přesně tohle potřebujeme. Aha, tohle už je lepší. Jako klidně by tam mohla být jenom pětka. Já ti zkusím ještě zhodit. A rovnou to můžeš odjet. Rovnou to odjet teda. Jo, a nenarovnávej se tolik, jo? Staj se být po tom předklonu. Přesně tak. Jo, super. Pak vyměň jenom ruce, ať to máš zase odjetý na obě strany, co jak je potřeba. Tak, parádička. Ještě obejdu. To je ono. Jak když startuješ prostě motorovou pilu, sekačku nebo něco. Úplně easy.
Super, tak pro dnešek teda všechno. Díky. Propouštím tě. A já to teda ještě docvičit. Vidíme se u dalšího videa. Chceš něco sdělit publiku? Ne, ale jsi si blátnul. Počkej, ještě jednou to nebylo vidět. Teď tam je ruka, super, paráda, super závěr. Tak, a já jdu ještě trénovat. Jäger taky trénuje vždycky navíc, Ronaldo taky trénuje vždycky navíc. No, když všichni odchází, tak oni ještě trénujou. Tak si to užijí. Okay.